Pokusme se nejprve definovat pojem, který v žádném slovníku rozhodně nenajdete. Trezorový film. Co znamená film a trezor, předpokládám, objasňovat není třeba, ale když tahle dvě slova dáme dohromady, vznikne absurdita naší kulturní politiky uplynulých let. Všichni tvůrci účastnící se včerejší slavnostní premiéry v kině Blaník zestárli o 20 let. Tak dlouho čekal na uvedení do distribuce film režiséra Jiřího Mencla Skřivánci na niti, natočený podle prózy Bohumila Hrabala v roce 1969. A protože až příliš sugestivně evokoval atmosféru 50. let a to vše provázel odzbrojujícím úsměvem spolu s krutou pravdou o systému, nezbylo tehdejším kapitánům našeho filmového průmyslu nic jiného, než takovéhle podezřelé dílko raději uložit na dno trezoru. Jen aby probůh svými nezdravými názory snad neskazilo vkus českého diváka a nepřinutilo ho trochu uvažovat. Myslíte si, že už není nebezpečí, že budou někdy trezorové filmy a zakázané knihy? Podívejte, teď jsme všichni šťastní a svobodní a všichni velice dobře víme, jak je to pěkný. Ale nemyslím si, že to tak může trvat pořád, protože lidi se vyvíjí, mění a vždycky se najde nějaký drouba, který bude chtít něco zakazovat. Vždycky. Ale taky se najdou, víte, ona ta svoboda je taková trošku dvojsečná. Ona k té svobodě, v rámci té svobody, a já jsem to zažil, můžou vznikat i hlouposti. A nebo věci zlý. A když si vzpomenu, co všechno se promítá třeba v Americe, tak já bych si přál, aby nějaká cenzura rozumná tady byla, protože jsou věci, které skutečně čistějí mozky a oblbujou lidi. A díky, zní to paradoxně, ale díky té cenzuře, která tady doteďka byla, tak jsme, nejen samozřejmě jsme museli vidět spoustu hloupostí, nepříjemných, na které jsme nechtěli chodit, tak, ale taky jsme byli ochráněni od těch největších volovin, na které se venku chodí. A který ty lidi vychovávají, jako vedou k tomu... K dehumanitě. K dehumi... No, hezký slovo. K odličtění. Děkuji za překlad. Berou jim, jaksi, to, co vyděch je šlechetný. Jo, protože se předá někdo víc na tom viděla a pro ty pubertáky, hlupáky je to velice přitažlivý. A na tohle bychom si měli dát pozor, protože divák u nás právě díky těm zákazům, je to paradox, divák je relativně u nás vychovanější a kultivovanější, než třeba jsem to zažil v západním Německu. A je tady hlad po kvalitě, taky díky těm zákazům. A toho hladu bychom měli využít a neměli bychom jen jaksi kvůli komerčním zájmu začít lidi krmit hloupostmi.